16. února dětský karneval ve Valarech, paní Lašová před kamerou. Ten karneval pořádá samozřejmě Dům dětí a mládeže Rachatice, pobočka Volary. Ano. Jaký je, jaký byl? Dnešní karneval jsme samozřejmě pořádáme jako každý rok s městem Volary ve spolupráci. Karneval je úžasný, přišla spousta dětí, spousta rodičů. Z mýho pohledu, já když se koukám z pódia, tak je vidět, že se děti baví, děti tancují, rodiče nám trošku stagnují, ale to je naprosto normální, protože pozorují své děti, jak se děti baví. Vy to máte čtyři, říkám to dobře, čtyři krásné dámy. To byl čí nápad? Ono jich to teda těch dám víc, ale ty krásně oděvné. Jsou to děvčata ze svazu žen, které chodí na kurz patchwork do domečku a oni se smluvili, že půjdou za měsíčníka, větrníka a slunečníka a doprovází je samozřejmě jejich sestra Večernice. Vy jste za koho hodina? Já jsem takzvaná pindruše a ještě moje kolegyně Milena Papoušková-Siplová je taky druhá pindruše. Je to z pohádky, jak se budí pindruše. Ono tu pohádku moc lidí nezná, ale je úžasná. A mně se tam na tom líbí to, že si tam můžu úžasně zaječit. My jsme zrovna na konci, teď jste předali medaile. Máte spočítáno, kolik je to masy? No, když jsme udělali jako průběžnou kontrolu, že prodáváme vstupenky, tak bylo prodáno 90 vstupenek. Medaily jsme dělali asi 110 a jak jsem koukala, tak nám žádná nezbyla. Je to dneska pohádkový karneval, je to tak? Ano, pohádkový karneval. Pohádkový karneval je o pohádkách, karnevaly jsou o pohádce, o převleku, o tom, že si něco vymyslíme, něco se nám líbí a každá pohádka končí dobře a tak končí i náš karneval dobře. Ono se to tančí, ale také se to skotačilo, také se to skákalo, dá se to tak říct, na trampolínách. Ano, skákali naše hopsinky ze zájmového útvaru Hopsinky pod vedením paní Veroniky Honerové, kteří už pracují nějaký ten rok a má tam děti v podstatě, dá se říct, od 5 let až teď už deváťáky a možná i děvčata, které chodí do prvních ročníků na střední škole. Částečně moderujete, vyhlídla jste si nějakou nejkrásnější z vašeho pohledu masku? Víte co, já masky nehodnotím, mně se líbí všechny, protože někdo si dá práci s tím, že to těm dětem připraví, někdo si dá práci s tím, že navštíví obchod, ale prostě masky jsou úžasný všichni. Tak, to je dětský karneval 16. února, co vás čeká v domečku? Co nás čeká, tak tohle je jedna z velkých akcí, další velká akce je
Den matek, což je taková prezentace činnosti všech zájmových útvarů. A čeká nás velká akce, a to v rámci celého DDM Prachatice. Zapojíme se do akce Uklidíme si Česko. To nás čeká někdy v dubnu, kolem Dne země, který je 22. dubna. No a to je z těch velkých akcí všechno, ale průběžně běží deskohrádky, běží kurzy, běží spaní v domečku, teď budou jarní prázdniny, takže spousta akcí bude o jarních prázdninách. Máme třeba v úterý 12. března budeme mít takže trampolínování ve škole, bude tam velká trampolína, budou tam videohry, bude tam prostě spoustu věcí, kam děti můžou přijít a kam je srdečně zveme. Tak, děkuji za odpovědi, jděte se s dětmi dál bavit. A ještě jedna otázka na závěr. Vím od starosty Víta Pavlíka, že je možné, že se budete v dohledné době stěhovat do budovy bývalé základní školy. Je to v dohlednu? Vedení města nám udělalo velikou radost, protože když se před 9 lety stará škola, pro nás stará škola, zavírala, tak jsme o téhle možnosti mluvili. My, knihovna, možná spolky. A vlastně po letošních volbách se tato otázka znova otevřela, když nám pan starosta tuto možnost nabídl, tak my jsme zajásali, protože je to můj sen, abychom se do té školy přestěhovali. Jednak je to větší prostor, ale ta škola si zaslouží, aby v ní byly děti, aby v ní byl život. A tam teď 9 let život nebyl. Už nás oslovil, oslovili jsme vlastně pana ředitele Jiřího Macharta, byli jsme se tam s panem ředitelem a vedením města, s paní místostarostkou a panem starostou podívat. Už jsme konzultovali i nějaké věci ohledně třeba oprav, úprav a podobných věcí. Takže teď už je to takzvaný rozjetý vlak a my doufáme, že ten vlak co nejrychleji zastaví. Ještě jednou děkuji a ať se to povede stejně jako dnešní dětský karneval ve Volary. Děkuji. Držte nám palce a my budeme rádi, až vás přivítáme v nových prostorách a těšíme se na další akce, které s náma budete sdílet a budete se jich účastnit.